Ahoj lidičky. Ahoj lidi. Podívejte se na můj prostor. Kde to se sakra nacházím? Nacházím se v DR-ku. Už ještě ne po zavíračce, ale já jsem se mohl jít podívat. A to chci ukázat, jak to tady všechno funguje. Takže vám to jde ukázat. Co se asi týče, je to řadící páka. Řadící páka asi určitě znáte. Tak mám dobře. Jo. Takže jenom vždycky ukážu tady toto klaneme. Halo? No to ukážu jako znělku. V DR3, kolik je hodin? Šam. No nic, ještě budu 5 minut natáčet, protože za chvilku stejně musím. Vidíte asi, že jsem úplný idiot, protože vole, jsem po tělociku. Tam do toho auta bílého půjdem, ještě vyfotím tohle červené a potom vlastně můžeme natočit jedno video. DRko. Tak, takhle. Nic extra. Je to bývalá Kia. Je to prostě Kia. Bývalá. Když se podíváte na ten volant. Asi blast. Hele. A plus k tomu je tady i, já vám to ukážu takhle, rychlá nabíječka. Ale to musíte mít, že to auto zapnete. Je tady vlastně držet napětí. Jinak sedačky, ty jsou kožené, ty jsou pěkné. Takže vám ukážu ten zvuk. Jo. Tak no. Teďka se budeme přesunout do toho DR3, aby jsme měli hotové video. Takže za chvilku, za 4 minuty budu se odcházet. Takže tady v těch autech, že ve všech jsou start-stop. Kromě je opět. Já není start-stop. Toto vozidlo je koženými sedačkami, které jsou třeba u mě. Ale je to chci říct, že toto je řadící pák. Automat, klasika. Ale počkej. Takhle, to je lepší. Ale počkej, já si musím trošku rozvednout sedačku. Teď to dělám manuálně. Nevím, kdo by to dělal normálně, ale abyste nás tady viděli do pěkné polohy, tak no mě to úplně přímo úplně tak sedí, že prostě nám takhle, mám plyn. Je to lepší. To je ten Tady je navigace. Tady je navigace vlastně. Když se díváte, tak si říkáte, co to je. Reální hudba tady jede. Normální hudba. To se není sranda. Takže no. Úplný klid tam. Jo, tam zpátky. Se tak cítí dobře. Tak, takhle vypadá zadek, nic jiného, taková klasika. Tak mě bude zvonit blíž. Takže v tohle videu budu vypínat. Tak, dobrý
vypadá. Jo. Nic, auto je rychle, držím si kufr. No, a vlastně ale doktor bude kolem do vozidla. Nic, ještě si spínáme rychle. Rychle, jsem teď vole. Tohle vozidlo je dobře vydělané. No, takže počkat. Takhle se cítím dobře v tom vozidle, jo? Takhle úplně, kdyby takhle řídil, ale takhle. Ale to vám jdu ukázat tomu. Tady bude za chvilku. Natočím přímo záběr. Takže teďka jdu zavřít kufr. Jo. Jde. Tady kufr. Já rovnou výraz. Čau.